Kladené chleba je učitelka logopedie. To znamená, že učí děti správně výslovnosti. Její zálibou je zpěv. A jak její příjmení napovídá, nejí chleba. Je jí 9 let a je stále svobodná. Koho uchvátila tato slečna, posílejte rohlíky, nejlépe čerstvé teď. Tak, to byla Klaudinka. Teďka nám představím Míšu. Tak, Míša Hartmann z Hulína. Tento 7letý kluk má velké sady v Hulíně, kde pěstuje kromě exotických rostlin, také rostliny, jejichž tvary nápadně připomínají kaštanové lístky. Dodávají je do ciziny, kde jsou pro léčebné účinky velmi oblíbené. Jestli vás tento Míšák okouzlil, volejte na telefon číslo 093. No, to je fantastické.